Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska jsem si řekl, že vám vysvětlím, jak se orientovat na disku, který se týká sekty 12 kmenů. Kdybyste nevěděli v úplný zkratce, je to celosvětová sekta, která má komunity, řekněme, na 12 místech světa. A jedno z těch míst je Česká republika. A je to organizace, která vznikla v 70. letech, a už od 80. let do současnosti neustále v každý zemi má vždycky obvinění, stírání dětí, pašování dětí, zneužívání lidí a tak dále. Je to vlastně šílený, že tady vůbec takováhle organizace může být a myslím si, že budete hodně překvapeni. Určitě se podívejte když tak na moje úvodní videa o tom, ale pokud o tom nic nevíte, tak můžete zkusit i tak, jestli se zorientujete na tomhle disku. A pro všechny pátrače budu vděčný, když se nám budete snažit pomáhat odhalit tuto sektu, pokud tam třeba pojedete, získáte nějaké informace, protože je vlastně neuvěřitelné, co se tady děje a víme o konkrétních unesených dětech, které tady jsou skrývané. Můžete se podívat na reportáž od paní Cirokové a další jako materiály, které už jsou veřejně dostupné. Takže očekávejte vývoj a držím vám palce. Jo. Dávejte si pozor na sekty. Tak takhle přibližně vypadá základní složka disku o sektě 12 kmenů. Já se pokusím vám vysvětlit co nejlépe, co v této složce je a bude to samozřejmě na vás, abyste se nějakým způsobem podívali dál. Je to rozděleno na několik podsložek a pak hlavní soubory. Ty hlavní soubory to je takový úvod, který byste určitě se měli na něj podívat, no si to přečíst. To první je Bastur Info, to se týká vlastně autobusu, který si pořídili teďka 12 kmenů v Evropě, za peníze nových českých členů a za peníze francouzské komunity a křižují s ním po Evropě, po východní Evropě primárně a hledají nové místo, kam by usadili svůj francouzský kmen, který je právě teď vyháněn za kromě jiného také týrání dětí. Vedle toho najdete začátek knihy od Roberta Playera Satan nikdy nespí. To je kniha, kterou napsal bývalý člen 12 kmenů z Německa, který tam nevstoupil jako dítě, ale jako dospělý a vychovával tam děti. A už ten začátek je docela drsný, protože se tam samozřejmě přiznává k tomu, jaké má výčitky z toho, že se toho vlastně všeho účastnil, jak byl svoje děti a tak dále, takže je to docela jako drsný čtení. Pak je tady krátký dokument, jaký je problém s 12 kmeny. To je vlastně jeden z mála dokumentů, který jsem napsal já. Je tam ve zkratce napsáno, co se s jednotlivými komunitami 12 kmenů ve světě dělo. A je to pro vás asi úplně základní soubor, který byste si měli otevřít, pokud s tím diskem začínáte. Vedle toho je zpráva FBI o 12 kmenech. Tato zpráva vyšla v roce 2019, takže není zas tak stará. A odborníci zatím se jí moc nevěnovali, neviděl jsem, že by o tom byla zpráva v nějakých médiích českých, když se řeší 12 kmenů, ani že by to zmiňovali religionisti. Každopádně vyšlo to v roce 2019 a jsou to teda zápisy a prostě informace o 12 kmenech v USA v 70. a 80. letech. Jo, ale jsou tam i jako pozdější věci, až k nultým. Je to teda dost masakr, některým těm starším věcem skoro až jako opravdu nemůžu věřit, protože to jsou prostě strašné jako věci. Ale uděláte si z toho minimálně nějaký jako základní pohled toho, co asi FBI věděla o této sektě. Jinak podotýkám, FBI má i o několika málo dalších sektách docela dobrý složky. Třeba jednou z nich je Scientologie. Na Habarda mají asi 2300 stránek, jsou na Wikileaks. No a pak máte ty dva děsivé soubory, které si asi ještě otevřeme. A to je tréninkový manuál pro děti 1 a 2. Tohle to jsou ty jejich slavné manuály. První z nich má 400 stránek, druhý má já nevím, okolo 100. V tom prvním je základní teologie vlastně vysvětlení všeho, proč oni, to je vlastně manuál, který je pro rodiče, aby věděli, jak vychováváte svoje děti, jak je totálně podřizovat své vůli, jak je prostě vymejvat. Já vám to potom ukážu, nebo pojďme na to asi možná rovno. Vy dostanete odkaz, pod videem vlastně je odkaz na tenhle ten disk. Vy si vždycky musíte stáhnout každý jednotlivý soubor, jo. Ale to je zase výhoda, protože si pak můžete všechny soubory prohlížet dřív, než je stáhnete. No a když se na to podíváte, na začátku máte obsah, jo, tady máte prostě všelijaký dopisy, máte vždycky, kde ten dopis byl zveřejněný, někdy máte třeba, jak se jmenoval ten soubor, jo, to jsou ještě staré informace, prosím vás. No a docela dobrý je, že tam jsou, nevím, kdo to udělal, jestli ten odpadlík nebo sami kmeny,
ale vlastně je tam zatrženo žlutě vždycky různý pasáže, které se týkají poslušnosti, disciplinace. Ten začátek je takový jako klasicky vymývací, tady prostě už to pak začne být jako masakr, jo, prostě o tom, jak je musíte teda být. No, tady je prostě o tom prutu. No, důležitost prutu. To je prostě velice důležitý, aby byly všechny ty děti poslušné a čisté. Vysvětluju, proč používají prut a proč ne ruku. A prostě neustále straší rodiče, že pokud to neudělají, takže prostě skončí v pekle. Jo. Tady vidíte vždycky, jako co tím myslí. Jo. This word means to teach by intensive drill. Jo. Tak to si už jenom, tady jsou vždycky jako zvláštní náznaky. Jo. On tady není slovníček toho, abyste mohli pochopit, co některý z těch slov znamenají. Jo, tady je třeba kapitola disciplin. Prostě když mlátíte, když spenkujete příliš lehce, tak to způsobí tu rebelii. Vy musíte víc být. A tady dokonce je třikrát zopakováno you have to make it hurt enough to produce the desired result. Neboli musíte způsobit takovou bolest, musí to bolet tolik, abyste způsobili ten váš žádaný produkt, jo, co potřebujete z toho dítěte dostat. Jak jsem říkal, tady ten slovníček není, ale v tom druhém, to je kratší soubor, ale nachází se v něm informace třeba o svazování těch malých dětí, což vlastně 12 kmenů je sekta, která tohle to dělá. Do 2 let vlastně zavazují rebelující děti, tedy ty děti, které, když je v půl roce třeba začnete prostě být holí, nebo teda proutkem tehdy, prutem takovým, tak prostě nepřestanou plakat. Jo? Tak to jsou rebelující děti, tak to je jako velký problém. No, tady v tuhletom souboru druhém, vidíte, jako to jsou opravdu neskutečný jako hlody, jo? neustále, prostě o tom, jak je to nutné podle Bible. A tady někde, držte sam standards, tady někde ke konci, myslím, je seznam takových zvláštních jako termínů, který se týkají, jsou to různé jako stupně bytí. Jo, tady to máme. Tak, 10 forem verbální korekce to nazývají. Tak první je admonishment, jo. Suggest earnest or friendly warning where no wrongdoing is implied, jo. Že vy varujete tu osobu, to dítě, před těmi negativními, že byste ho zbyli ještě předtím, než něco udělal. Pak je reproof. Implies an authoritative censor with a kindly intent to correct a fault. Neboli implikuje autoritativní cenzuru s jako milým účelem korigovat chybu. Jo. Tohle to reproof, to už je to, když to dítě udělá cokoliv, co nesmí. Jo. Třeba, nevím, šťouhne do dítěte ze srandy při vyučování, nebo se na něj usměje, nedává chvíli pozor, zkazí. Já nevím, v těch článcích bylo, že třeba zakoktání prostě taky, neřeknete správně básničku, nepřijdete dostatečně rychle ze záchoda, neodpovíte dostatečně rychle. Za všechno tohle to prostě je korigování, jo, a to už je s tím prutem. Pak třetí je rebuke, to je jakože úplně jako zapovíte. Suggest a sharp or stern reproof, to už je jakoby sharp, jako ostrej reproof. Jo. Ostrá teda ta disciplinace, to znamená, že to už je ostrý jako s tím prutem, jo. Reprimand implies a severe formal, often public or official rebuke. To je ještě, že tam přivedete další lidi, jo. Což víme, že z 12 kmenů, že se děly takovýhle věci, jakože hromadný bytí těch dětí, jo. Oni prostě, že jo, když bijete dítě třeba 4 nebo 8 hodin, tak to taky už vás bolí ruka, takže vy se střídáte třeba jako několik členů té komunity. Upbraiding suggests a more or less justifiable anger, jo. Že to už jako je mín nebo víc ospravedlnitelný hněv, který si vylejete na tom dítěte. No a pak je tady scolding, to je ta strašná věc, to je slovo, které se běžně používá k bičování, to je prostě scolding of Christ, to je takový to, jak z umučení Krista, jak tam prostě Ježíše totálně jako masakrujou. Implies rebuking in irritation or ill temper, jo. No a prostě tady to jede prostě dál, jo. A oni vám říkají, že právě na konci tady je hustý, že ten prut a ten reproof, to základní bytí, ti dává moudrost.
A to, co tím myslí, je to, co vlastně vysvětlou na všech těch minulých stránkách. Neboli, oni vysvětlou rodičům, když správně budete za každou maličkost být to svoje dítě, tak nikdy nebudete muset dojít k tomu, že ono bude trpět tím strašným způsobem, protože to jsou právě ty popisy toho, jak třeba některý teenageři, kteří nebyli dostatečně rodiči byty, jak pak prostě trpí fakt, že několik dní se ani nemůžou prostě lehnout pořádně, protože jsou zavřený v různých prostě podzemních kopkách a prostě jako fakt strašlivý příběhy. No, tak pojďme zpátky do hlavní složky. První složku, kterou tady máte, jsou podcasty o 12 kmenech. Vy si je můžete samozřejmě různě sehnat, ale tady jsem vztah z celého světa. V hlavní složce jsou jednotlivý podcasty, když je to jako jeden díl sám o sobě. A pak tady máte ze speciální složce všechny německý podcasty, který se toho týkají, protože jsou v němčině, tak to nevím, kdo z vás zvládne. A pak v angličtině sice ale tohle je celá řada od Tima Eliota, což byl, nebo je, žurnalista, který se zabývá 12 kmenem a jejich rozkrýváním hlavně v Austrálii a ten vlastně udělal prostě velice dlouhou sérii, kde vám vysvětlí taky, co to je vlastně za sektu šílenou. Tak, pak tady máme několik dalších složek. Já je nejdřív přečtu a pak po nich půjdeme, protože to bude trošku na přeskáčku. Španělsko Šimon. To znamená, že tohle to jsou informace o španělském kmeni, kterýmu oni říkají Šimon. 12 kmenů mají 12 kmenů po celém světě, jeden z nich je u nás, to je kmen Lévy, ve Španělsku je další, to je Šimon. Z Francie teď utíká kmen Ruben. Jo. Tady máme něco o znehybňování batolat, jo. To se tady můžeme rovnou podívat, no, to tady je dobrá fotka, ale tady vidíme kousek. Tady máme třeba takový typický děťátko, už je docela velký a vidíte, jak má zavázaný ty ruce, jo. Ono smí jenom vlastně hlavou hejbat. Tady má nějaký návod, mě pobavilo, jak někdo už jako to implementuje, jakože to používá na střihovkách. Takhle vinou 12 kmenů, jo. Tak to mě docela pobavilo, to není přímo o nich. Ale tuhle to už je od něj zase, tady vidíte, ono to není zase opět jako úplně kvalitně vidět, ale prostě ta holčička už je docela velká, podívejte se, zase má zabalený ručičky, jo. No a tady tuhle to tady je hodně těsně, teda tohle to je, tomu říkám larvička, no. Tak to vidíte, tohle to prostě běžně těm dětem dělají, jo. A cílem je jejich zlomení vůle. No. Německo Lévy, to je o tom kmeni informace z Německa. ČR, to je o českém kmeni. Francie, kmen Ruben. Reportáže a dokumentární filmy. To se můžeme rovnou podívat. Ježkovi oči. No tady toho máte hodně. Je to docela zatím bordel a nerozstřídil jsem to, ale prostě musíte se tím prokousat. Jsou to všechny možné dokumentární filmy, které jsem sehnal jenom z YouTube, ale primárně jako z jiných zdrojů, z takových, který jako se blbě hledají. Jo, je to na něčí webovce, je to někde schovaný na Vimeo, bylo to někde a už je to smazaný a já jsem to recovernul, něco je z Facebooku. Tuto je třeba ten německý novinář RTL, který se kdysi infiltroval do 12 kmenů a natočil tam to jejich bytí a díky tomu se to podařilo rozřešit v Německu. Growing up in a cult, tady někdo vypráví právě třeba, jo, tady máte někoho, kdo přesně vyrůstal tam, jo. Tady vidíte tohle francouzský, to by mělo být v kmeni Ruben. Tady vidíte německou reportáž, co čteme, tady vidíte pana Henninga, Henningfelda, to je se svojí ženou, to jsou mezinárodně hledaní lidé, kteří se tady ukrývají. Viděli jste možná reportáž Seznamu, tak ukrývají se tady v Česku, ale úřady a další jako vlastně odborníci, je tady Krejou, oni unesli z Německa holku, jmenuje se Šaloma a tu tady vlastně 12 minut teďka schovává. No tady nějaký krátký video. Yellow Deli, série restaurací. Jo, oni se nikdy, 12 kmenů vám neřekne většinou, hele, my jsme 12 kmenů, jo. To vám řeknou postupně, ale v začátku řeknou, hele, my jsme uchované semínko, biofarma, hele, my jsme Goshen, jo, my jsme ovčárna, hele, my jsme tady Yellow Deli restaurace, jo, moc, moc dobrý. A tu restauraci taky plánují v Praze, jo, doufám, že se jim to jako nepodaří, ale to je prostě neskutečný. Tady je jedna dobrá kyžena, ta má série na YouTube, proč vstoupila vůbec do 12 kmenů, proč odešla a co je tam podle ní špatně, ta to má tak jako hezky srovnaný taky. Tuhle to je děsivý dokument, to se určitě podívejte, tam mluví přímo lidi z 12 kmenů. Jeden kluk, který ho tam teď utek, a jinak jsou to všechno členové, kteří to propagují. Je to mega creepy. Je tam mladý manželský pár a v jejich očích vidíte doslova do písmene bolest. Jo, a úplně smutek. Jako. Je to neuvěřitelné. Tady máte třeba zase nějakou reportáž o někom, kdo se dostal dovnitř. Tato ta reportérka natočila dětskou práci. Protože ty děti, že ho makají místo školy kolikrát. No. Brožury 12 kmenů, tady je pár nějakých jejich ještě jako dalších
divných, prapodivných učení, který jsem různě sebral, tohle ještě není úplně zpracovaná složka. Tady máte pár základních informací k jejich rasismu, protože jsou to samozřejmě velcí rasisté a antisemité. A tady je nějaký seznam ex-členů 12 kmenů, jenom tak jako jejich jména se můžete podívat, to jsou dospělí a tady máme jména některých dětí, které vypovídali ze světa, jenom tak, abyste se nenechali nikým přesvědčit, že ty dětičky jsou tam strašně, strašně šťastný, nejsou. A to jsou staré složky, jo. No, v tom španělském kmeně teda opět máte nějaký dokumentární filmy, tady vidíte, že mají třeba ofocený manuál, to je ten manuál na výchovu dětí, nějaká kratší verze, ale jsou tam ty hlavní kapitoly. Jo, tady jsou různý věci. Se prostě můžete podívat to prostě archivu, co najdu. Francie, to samý, opět nějaké reportáže, články. Les douze tribus. Skvěle. Německo, tak tady máte opět docela velký zprávy. V roce 2012 jim, že ho sebrali děti, tady vidíte. Jsou prostě sociální pracovníci a odnášejí tam ty holky. Blbý je, že takovýhle holky v tomhletom věku ty samozřejmě chtěli, že jo, zpátky, jo, častokrát. Protože už prostě, že jo, když jste indoktrinovaný 16, 17 let v kuse, ještě jste holka v té komunitě, což není zase tak hrozný, protože holky nejsou tolik disciplinovaný jako ti kluci, jo. Tak prostě se to může stát. No a poslední informace jsou tady, Čerokmen Lévy. Tady je třeba složka s ofocenou Biblí, jo. Tohle to jsem si fotil u nich, úplně první večer, když jsme tam přijeli. A já jsem hned věděl, že ty jejich hnusné poznámky, které tam jsou, a zní totálně psychopaticky, že něco znamenají. A mý učitelé mi tvrdili, že no, to jsou nějaké osobní poznámky, to vůbec nesmíte podle toho bareál posuzovat, to jste mě teda překvapil, zklamal. A takovýhle věci, jo. A já jsem to věděl od začátku, že tam jsou hnusoty, protože oni tam měli všude takhle různě potrhaný jako pasáže. A vysvětlivky, jo. Beware of dogs, si tady anxiety, rebellion. To jsou ty jejich důležitý pasáže, které používají k učení. No a ke konci tady potom, tak projděte. Ke konci tady jsou právě pak takový jako šílený hlášky. Třeba. Authority is good pressure with gentleness that leads to create a place where your flesh has to be denied. And there is room for nothing but surrender. Jo, prostě musíte svoje maso totálně zapřít a není jiného místa než totálního odevzdání. If we take this away from our children, pokud tohle vezmeme od svých dětí, there is no hope for them. Pak pro ně není naděje. Jo. Self is the source of all unhappiness. Vlastní já je zdrojem veškerého neštěstí nebo prostě utrpení a tak dále. Jo, já jsem věděl, že to je... A já jsem ty věty potom samozřejmě našel v těch manuálech, který jsem si stáhnul z netu od těch extrémů, jo. Takže to je jenom další ukázka, to si samozřejmě oni všichni prostě používají, jo. No. Tady je pár zajímavých informací o tom, že vlastně dokonce tato sekta dostává dotace na ty svoje biopolíčka, což je neuvěřitelné na to, že vlastně pořádně nedaní věci, jsou jako zapsaný spolek, bez zaměstnanců a tak dál. No a tady pak máte nějaký základní informace o skalní a mšeckých žehrovicích, což jsou těch dvě další komunity. Já vám nebudu, no ale tak pojďme do toho. Tady se můžeme podívat, tady máme nějaký základní jako osoby, které tam pravděpodobně žijou. Tady tuto je jakoby její hlavní vedoucí. Tady jsou nějaký fotky, které jsem dělal. Tady máte fotku celé té komunity, i když to nejsou vůbec všichni, ve skutečnosti jich je tam spousta víc. Tohle je ten mezinárodně hledaný týpek, tohle je jeho žena, tuhle ta strašidelná ježibaba, ta prodává v Kobylisích, myslím, na obchodě, tuhle ta holka, ta byla právě odebraná taky a pak se radši vrátila a ta pomáhá teďka jezdit po Evropě a sbírat další nevinný duše. Tohle to jsou její adoptivní rodiče v vozovkách, Baruch a Efraima, a ty prodávají, on prodává vždycky na Pankráci. A těm byl sebraný taky syn z Německa a ten se k ním nikdy nevrátil samozřejmě, protože byl týraný. A našel jsem je na záběrech z Austrálie a to je tohle, s tuhletou rodinkou, ještě počkejte, ještě tam byla jedna z těch jejich dcer, tady je myslím jedna a tady je asi ta druhá, si nejsem jistý, tutý odešel myslím manžel s dětma a jí za trest chtějí poslat teďka myslím někam prostě úplně makat jako do dálky a tuhleta, no to už nevím, no to těžko říct. Jo, tak prostě s tuhletěma jsem seděl u stolu, tuhle je Stefan Klein, to je ještě týpek, ten vlastně vede tu jejich skalnou, tu komunitu. Ta je
na Chebsku a nevidím tady toho hlavního zakladatele, ale toho najdeme určitě na nějakých jiných fotkách. Podívejme se tady na něj, abyste viděli, jak vypadá. No a on tady nemá fotku, ty, jo, tak to jsem tam ještě nedodal. Tak to se omlouvám. Každopádně to doplním, no a tady máte ještě skalnou pár informací k tomu. No. Tak doufám, že jste si trošku udělali přehled v tom, co je na disku. Nebojte se mi když tak napsat, ponořte se do toho. Je to podle mého, takhle, kdybych měl říct nějaký problém, tak z hlediska politického a geopolitického je Alatra největší problém. Z hlediska společenského je scientologie největší problém, ale z hlediska osobního a rodinného je prostě sekta 12 kmenů největší problém tady v České republice, podle mého. No.